Jmenuji se Borek Miroslav, pocházím z Ústí nad Orlicí. Mám přítelkyni a 4 děti. V Briku pracuji od roku 2007. Začínal jsem tady na CNC strojích. Zhruba asi po 2 letech, když jsem si obešel takzvaný kolečko, jsem se dostal do kanceláře na pozici technologa výroby, kde pracuji dodnes. V Briku mě to baví, hlavně ta kancelářská práce, z důvodu toho, že se zdokonaluju, co se týče v nějakých kreslících programech, jako je SolidWorks nebo AutoCAD, což na strojích samozřejmě ta příležitost není, a velmi dobrý kolektiv. Lidem bych doporučil, aby nastoupili do naší firmy právě proto, že tahle firma dává opravdu velkou možnost rozvoje a kariérního postupu, což je u mě jakoby na prvním místě. Tak stávám každý ráno ve 4.15, dojíždím sem z Ústí nad Orlicí, zhruba 30 km. Přijedu sem, zapnu si počítač, obejdu výrobu, jestli není něco novýho, jestli nejsou nějaké problémy. A začnu klasicky připravovat technologické postupy na daný den. Jeden tým tady samozřejmě jsme, že jo, bez toho by to samozřejmě nefungovalo. Já jsem tady velice spokojený, protože co se týče firmy Brick, tak dává příležitosti lidem, kteří nemají vyloženě zaměření neboli školu, protože já sám mám výuční list, zaměřený sice na strojařinu, ale do kanceláře je samozřejmě potřeba maturita, takže tady jsem dostal příležitost, kterou ne všude dávají.